Vítám vás na startu nového týdne, vítáme vás u novinkového souhrnu. Dneska už ušel Vitka, to jste pravděpodobně mohli už taky zahlídnout na našem YouTube kanále. A teď je potřeba natočit novinky, takže si budeme povídat o tom, co se odehrálo během víkendu, co se odehrálo taky v průběhu dnešního dne, částečně i vlastně takový nějaký zbytek zpátka, no prostě taková ta pondělní klasika. Tak se pohodlně usaďte. Hned to první bude, jak se říká moderně na internetu, pořádný rant. Tak jdem na to. Tak nevím, jestli zde někdo trošku nepřeháněl, ale každopádně okay. to první téma není úplně příjemný, to je pravda, budeme si trochu stěžovat a naším cílem bude Blade Runner, respektive jeho vylepšená verze, vylepšená edice hry z roku 1997 od studia Westwood, kterou znovu poslalo na trh studio Night Dave v údajně vylepšený verzi, která ale fanouškům příliš nešmakuje podle většiny příznivců toho originálu Night Dive svoji práci odflákli a tvrdí fanoušci, a my můžeme dát už minimálně částečně zapravdu, že je ten remaster zkrátka a dobře horší než čtvrtstoletí starý originál. jenom v krátkosti připomenu, ale nechci se věnovat tomu backgroundu příliš dlouho, že Nightdive oznámili práce na tom remástru už na jaře 2020. Zdálo se, že jim půjde práce rychle od ruky a že bychom se velice brzy měli té vylepšené verze dočkat. Oni už od začátku poměrně transparentně říkali, že nemáme čekat žádnou radikální proměnu, že jenom vylepší tu hru. Nakonec na tom projektu ale dělali víc než dva roky a během té doby zveřejnili jedno jediný video a navíc to se zaměřovalo na ty FMV sekvence. V podstatě na hmm. filmečky a nedá se říct, že by bylo nějak zvlášť průkazný. No a pak z něčeho nic přišlo to vydání, který připadalo na minulý týden a kterými jsme avizovali už o předchozím víkendu na našem webu a mluvili jsme o tom jako o velkém překvapení, protože tomu nepředcházelo žádný slavnostní oznámení, žádný takový ty klasický formality v podobě tiskové zprávy. Konec konců před vydáním nedorazilo ani žádný nový video, ani trailer. Ten hráči dostali až v podstatě společně s tou nově vydanou verzí. Sympatická cenovka okolo 8 eur navíc dávala tušit, že nemáme očekávat nakonec v pravdě nic velkolepího. Jakmile se ale první nedočkaví hráči pustili do tohohle toho titulu, tak se začali na internetu hromadit nejrůznější stížnosti a k ním se navíc připojili taky šikovní fanoušci, kteří se už dřív podíleli na podpoře v rámci emulátoru z VM. O tom jsme tady hmm. taky mluvili. Ta podpora přišla někdy před třema lety a byl to taky docela velký moment. Na meta kritiků v tuhle chvíli zatím klasických recenzí moc nenajdete, ale to neznamená, že by se o té hře nemluvilo, nepsalo nebo se nehodnotila, na Steamu si nevede vůbec nijak pěkně, její hodnocení je tady označený spíš jako záporný, Enhanced edici chválí jenom asi třetina procent kupující a hráči mají k té nové verzi celou řadu výhrad za všechny, to schrnuje například uživatel s přezdívkou, a Warning A1, který píše, že měl nejprve pocit, že si omylem koupil 25 let starý originál, ten ale nakonec ve skutečnosti, jak dodává, považuje za lepší než tu novinku. Hráči si pak obecně stěžují na zavádějící sliby vývojářů, odbitý spartánský hlavní menu, který nahradilo to původní stylový, který vycházelo z estetiky toho filmu, pochopitelně. Stěžují si taky na rozmazané scény v pozadí, poukazují na nejrůznější nové chyby, které se týkají například zvuku nebo že hra běží podle nich ve starší emulované verzi, která byla k dostání oficiálně, legálně na gogu lépe, než teďka funguje ten remaster. Z těch, z těch pozadí vylepšených za pomocí umělé inteligence se ztratily například některé detaily, jiný efekty, úplně chybí. Voxelové postavy naopak podle fanoušků neprošly, podle, hmm. eh, podle těch příznivců žádnou tou žádanou proměnou, kterou by si jinak ale určitě zasloužili. A změny zase podle fanoušků, kterých výváři dosáhli u těch změn filmečků, tak ty jsou podle hráčů jen stěží postřehnutelný. V inventáři se pak podle farmušků špatně orientuje a v mnoha scénách nepřirozeně postavy vystupují z těch předřenovaných pozadí, protože tam pozbyly ty scény určitých doprovodných efektů a díky tomu se, nebo spíš kvůli tomu, se úplně ztrácí ta celková kompozice té scény a její uvěřitelnost zakomponování všech těch věcí do té obrazovky. Objevují se dokonce názory, že hra se v traileru, který vyšel až společně s tím remástrem, jak jsem říkal, Záměrně prezentuje v lepší kvalitě, než jak tomu odpovídá skutečnost. To se týká například těch filmečků. Někdo poukazuje na to, že to, co můžeme v té upoutávce vidět, tak v takové kvalitě nespatříme dokonce ani v tom remasteru. Zřejmě v naději, že tu kritiku najdají v trochu zmírní, tak dodatečně až připojili k té své vylepšené verzi tu původní edici, a to i na Steamu, kde původně tato vylepšená, nebo takhle, ta z ta, verze nešla jasně. koupit, a ta, ta přibližně tři roky stará, Teďka, když ti, kdo si už koupili i tu vylepšenou verzi, si ji spouští, tak dostanou na výběr mezi tím remástrem, který tady popisujeme, a právě tím takzvaným Blade Runnerem Classic, jak je teďka označovaná ta původní verze běžící v tom Scam VM. Je to i možnost zahrát si titul dokonce s nějakým obnoveným obsahem, který zmizel z původní hry, ale o to se opět nezasloužili Night Dive, ale šikovná komunita během těch uplynulých let. A ano, i tato verze, od fanoušků, obsahuje například titulky, které nebyly součástí toho originálu a už dřív s nima právě fanoušci přišli. K tomuto tomu kroku ovšem svým způsobem vedla jiná a to poměrně nepříjemná kontroverze, která se objevila až po vydání té vylepšené verze. Enhanced Edition totiž na Gogu nahradila tu starší verzi, o které tady taky mluvím a najednou byla k dispozici ta původní verze jenom jako součást toho, toho remástru. a originál, který se spouštěl přes ten KMVM, nejde koupit samostatně. No a na tohleto konto se právě ozval jeden z fanoušků, který tu e, emulovanou verzi pomohl přivést na svět, jmenuje se Tomás Fach Pedersen a na Twitteru napsal, že několik let přáteli pracoval na podpoře Scam VM, podílel se dokonce pak i na tom formálním vydání hry na Gogu, nic nežádali, což platí jako ve smyslu ani financí, oni, ani žádný zvláštní územ. Uznání. jen prostě ten respekt, že to udělali a Nightdive teďka podle, podle té komunity, která stála za tou scanvém verzi, vydali v podstatě ošklivou zabagovanou Enhanced edici, která nenabízí žádnou výhodu oproti scanvém verzi, kromě ono říká špatného konzolového portu. A přitom mu autoři z Nightdive ani neměli přiznat kredit za titulky, které vytvořili Jasně. právě fanoušci, nikde neuvádí jejich zmínku. Fakt Peterson si postěžoval, že není možný v tuhle chvíli koupit tu digitální původní verzi bez toho, aniž by člověk Poslal peníze studiu na e Dive, protože tady podobně jako na Steamu, když si koupíš tu novou verzi, hmm. tak součástí té nové verze je právě i ta původní fanouškovská. Jinak poukazuje na to, že jejich verze měla hodnocení přibližně 4,7 z 5 a i to hodnocení, i recenze, i veškeré zmínky, které odkazovaly na tu jejich práci, zmizely. Dneska prostě se o tom nikde nedočteš, protože kompletní tu původní kartu nahradila ta nová karta, ty Enhanced hmm. Edice. A v rámci ní je v podstatě jenom velice stručná zmínka, ano, když si to koupíte, tak dostanete Blade Runner Classic, ale nepíše se tam, kdo se o Blade Runner Classic zasloužil. Na ten Blade Runner Classic se vlastně nalepily ty nové recenze, které kritizují tu aktuální verzi a nikde už není zmíněný, hmm. že součástí té nové verze je teda ta stará verze, která měla mnohem lichotivější známky. On pak dodává, že je zklamaný tím, že Gog dal přednost před jejich bezplatnou prací průměrnému placenému produktu. Ostatně právě ani na Gogu fanoušci tu novinku nešetří, kritizují například. Za použitý písmo, jeho změnu, zase znovatou menu, rozmazaný pozadí, který už jsem tady zmiňoval. Zástupce Gogu pak britskému Eurogameru ale vysvětlil, napsal, že za stejnou cenu, jako byl v prodeji ten originál dosud, teďka vlastně fanoušci dostanou obě verze, že obě mají vlastní položku v knihovně, tady je rozdíl proti Steamu, tam se ti dává na výběr, až když tu hru spouštíš, a že obě mají být nadále podporovaní a hráči mají prostě podle Gogu na výběr a ten obchod věří tomu, že dává takhle lidem větší hodnotu. zajímavý taky je, že Thomas Fach Pedersen, ty svý citovaný kritický tweety během soboty, zrovna, zrovna, ve chvíli, jsem ten článek psal, bez vysvětlení smazal, až dodatečně pak upřesnil, že je nesmazal z toho důvodu, že by vzal svý slova zpět, nebo zdal tu kritiku zpět, ale protože lidi, kteří si ty jeho tweety přečetli, začali kvůli ním a kvůli těm informacím, který on sdílel, útočit na jednotlivý zaměstnance Dive a on říká, to za s tím nesouhlasím, to nemůžu podporovat, proti tomu se chci vymezit, tak proto odstranil ty tweety, i když samozřejmě tu lavinu už tím zastavit nemohl. Tady ještě by se určitě slušelo dodat, že my se tady bavíme o té enhanced edici a o té klasické, ale to samozřejmě se týká jenom té PC verze, ať už ze Steamu nebo z Gogu konzolích žádnou klasickou verzi samozřejmě nespustíš, tam je jenom ta enhanced edice. Pak na ty chyby a novinky, nebo nedostatky té novinky se zaměřil třeba i magazín Rock Paper Shotgun, ten schrnuje hlavní dva důvody, proč dát vlastně tý novince přednost před tím originálem, říká, že to je podpora gamepadů a vydání na konzolích, abych možná místy přidal i svěžnější frame rate, v který v té mm hře -hmm. prokazatelně je. Jinak podle Rock Paper Shotgun ten remaster je ve všech ohledech horší, ošklivější než původní hra. Remaster se sice podle redaktorů zbavil některých starých kompresních artefaktů, což je pravda, ale poukazují znova podobně jako fanoušci na to, že společně s těma artefaktama zmizely taky mnohý důležitý detaily. Je to vidět, že to prostředí je třeba špatně čitelný, i když tam objevují nějaký nápisy a podobně. A taky třeba ta novinka není tak děsivá, protože v té Enhanced edice se částečně vytratil prostě ten všudy přítomný D, který byl samozřejmě v tom originálu. I Rock Paper Shotgun říká, že to nepoužívá ty efekty, díky kterým ty voxelové postavy líp splynuly s těma předrendovanými pozadíma a to dokládají nejrůznější srovnávací obrázky, ale dneska i videa, které jsou samozřejmě k dohledání na internetu. Něco z toho se objevilo i v tom našem článku. A ano, ty videa třeba nejsou pak, nebo některý ty, ty pozadí tak rozpixlovaný, ale při tom upscaleu prostě se ztratily ty podrobnosti. No a tím se dostávám skoro k závěru tohoto dlouhého povídání, protože to prostě je velký téma. I Rock Paper Shotgun se pozastavuje nad tím přepracovaným spartánským menu a taky skutečností, že nová vylepšená verze zaostává teda za snažením fanoušků. Pravdou je, že ten samotný vstup do té hry je zvláštní, a to už jsou nějaké naše vlastní postřehy, hmm. které jsme tady načerpali i třeba při tom streamování. A sice, že třeba titul hráči se neobtěžuje vůbec vysvětlit, ovládání. Takže i na GamePadu kde se to může mačkat skoro čímkoliv, tak ty musíš přijít na to, jak se to ovládá metodou pokus omyl. A to nejenom v těch zjevných částech, těch adventurních, ale třeba i těch akčnějších. Když hru poprvé spouštíš, tak se tě hra zeptá na obtížnost a osobnost hráče. Ale nikde už se nedočteš, co to znamená, nebo jaký to má třeba vliv na průběh toho hraní. Vtipný taky je, že Pardon, hra zobrazuje titulky i ve scénách, které jsou sama o sobě titulkama, jako třeba hned v úvodu. No a korunu tomu však, no všemu pak nasazuje to ovládání toho inventáře, neboli toho rozhraní uh, KIA, který je vlastně tak komplikovaný, že během... Každého zobrazení toho inventáře a všech položek, tam neustále je ta všudy přítomná nápověda, abys vůbec pochopil, co a jak máš dělat. Nad rámec tohohle všeho, jako by to nestačilo, tak hra byla odmítnutá, pokud jde o udělení ratingu v Austrálii, konzolová verze a na Novém Zélandu. Neví se proč. Jedním z důvodů možná je skutečnost, že hra zmiňuje zneužívání nezletilých. Nevíme to s jistotou. Každopádně původní hra vyšla, na tuto vliv nemělo. Je možný, že se to neudělení ratingu stalo v důsledku toho, že tam prošlo nějakým, ta hra, nějakým automatizovaným procesem a že to je něco, co výváři že budou řešit, ale i vyřeší, ale v tuhle chvíli to asi nebude úplně na na tom jejich seznamu nějakých priorit. No a úplným závěrem všichni se pochopitelně ptají, jestli jako najdají na tu kritiku nějak zareagují, zda je v jejich silách všechny tenhle ten zmatek nějak opravit. Oni zatím řekli jenom velice stručně, sledujeme feedback, pracujeme na prvním oficiálním updateu, ale v tuhle chvíli je to teda takový nelichotivý a musím říct, že i pro nás to bude velice obtížné to hodnotit, jak, jak přistoupit k hodnocení nějakému číselnímu jednu známku udělit vynikající hře, která k nám ale dorazila v dost rozporuplném remástru tak uvidíme, necháme to času ještě uležet trochu a půjdeme k jiný zprávě, ta teda bude o poznání kratší, ale to je logický, protože se budeme bavit o spekulacích, byť tedy o spekulacích od Toma Hendersona, často citovaného a prověřeného insidera. On už minulý týden mluvil o hře Skate, tím vlastně naťuknul takovou určitou část těch svých předpovědí, které se týkají společnosti Electronic Arts a jenom připomenu, že v souvislosti ze Skate od Full Circle zmiňoval, že ta hra je pravděpodobně podle teda jeho zdrojů blíž, než si fanoušci možná Myslí a mluvil o tom, že už začátkem tohohle měsíce bychom se měli dočkat nějakého představení té hry. Takže to bylo něco, co jsme mohli brát jako nějaký první střípek od EA, protože teď k tomu přidává další článek, ten se věnuje dalším dvěma titulům od této společnosti a konkrétně o Need for Speed, od vývářů Criterion Games a o taky FIFA 23, tedy té poslední fotbalové hře od EA, která by se měla jmenovat FIFA. Uh, pro obě platí, že budou představeny taky v červenci, byť tady Tom Henderson spíš říká, že to bude až druhá polovina toho měsíce. Takže to asi nebude jedna akce, jedna událost, ale to jsou všechno věci, které jsou samozřejmě předměty nějaký spekulace a Tom Henderson to neví stoprocentně. Víc v tom článku, který vyšel teď náhodou jen tak na v, v webu Exputer, tentokrát si vybral Exputer, Tom Henderson píše různě na Video Games Chronicle a Tryhard uh, Guides a podobně, tak uh, v tom článku se věnuje víc tomu Need for Speed. V první řadě říká, že pod titulem novýho Need for Speed může být Unbound, to má být potenciální podtitul, ale hnedka dodává, že to neví stoprocentně a že je klidně možný, že tohle označení může být jenom kódový označení nebo nějaký pracovní označení, který tak nějak jako koluje, on říká v zákulisí a není si tedy stoprocentně jistý. Na druhou stranu Unbound asi by klidně mohl tím podtitulem být. Dál pak potvrzuje to, co předložil už před nějakou dobou Jeff Grab a pak i on vlastně to komentoval. Teď to komentuje znova a to je ta zvláštní vizuální stránka nebo umělecký styl, už jsme tady o tom mluvili, a Tom Henderson to znova zmiňuje, že ta hra má být fotorealistická ve smyslu zpracování těch vozidel a toho prostředí, ale má do toho mixovat i nějaký anime prvky nebo nějaký kreslený prvky. A tady dokonce jako řekl, že to kromě nějakého ohně, potenciálně třeba nějakých plamenů šlehajících z výfuku, může být třeba i efekt větru, nebo kouře uh, u toho auta. A ten skutečně má být prostě kreslený nějakým způsobem. Aby toho uh, kresleného obsahu nebylo málo, tak vlastně říká, že i stylizace postav, který v té hře budou vystupovat nebo který tam budou stvárňovat vás, co by hráče, tak má být taky kreslená. A že to má tím stylem odpovídat seriálu Boondoc, uh, který byl uh, vysílaný mezi lety 2005-2014. Já ho neznám, ale když jsem se koukal na ty obrázky tak jsou to opravdu ručně kreslený, ani ne anime, to bych ani neřekl, ale prostě kreslený postavičky. Pak ještě zmiňuje v souvislosti s Need for Speed jako důležitý prvek, ale mně vlastně nepřijde podle toho popisu nějak extra převratnej a to je nějaká multiplayerová část, která se má nazývat meetups, jako nějaký schůzky řekněme a to prostě má být mod, v rámci kterého se vy v tom světě té hry potkáte s ostatníma hráčema a rozjedete se vstříc nějakému vlastnímu závodu. Tom jsem to nepopisuje jako převratnou věc, on říká, že akorát to bude ta hra klást nějaký velký důraz, ale fakt si myslím, že to není nic, nic jako světoborného, pokud to bude zpracovaný tak, jak to chápu. To znamená, že skutečně se ty hráči potkají, udělají spolu nějaký lobby, vyberou si nějaký cíl, hra jim vygeneruje prostě tu trať a, Okay. A uh, prostě budou závodit, kdo první vyhraje. Takže uh, něco takového. No a pak ještě zmíním malinko tu mapu, že vlastně ty tratě, které se jako vytvoří pro ten závod, by měly vždycky trochu unikátní, takže se budou různě měnit. Nebude to vždycky jenom nějaká nejrychlejší cesta do toho cíle, ale že by to prostě mělo uh, postihnout nějakou větší část té mapy, aby to bylo zajímavé. A na té mapě uh, budou i nějaké interaktivní prvky nebo nějaké prvky, které jsem pořád opakuju On tady konkrétně zmíně vlak, který tam bude jezdit a pravděpodobně přes nějaký přes, vy mu budete muset dát přednost nebo to před ním stihnout. Uh, pokud co si budete věřit. No a co se týče té tý FIFA, kterou tam teda zmiňuje, taky, tak vlastně tady nepřidává v podstatě žádnou novou informaci. Mm. Opakuje všechno, co už tady zaznělo mnohokrát, jak už jsem i naznačil já, kvůli rozkorpení s tou asociací fotbalových federací, nebo federací fotbalových asociací, federací fotbalových asociací, tak už ten další ročník nebude nejsménou FIFA, proto tahle poslední, ale vlastně ujišťuje tak nějak na základě spekulací nebo interních informací, které nejsou oficiální, že FIFA 23 bude zcela plnohodnotná. Hra, že jako se na to výváři nějak jako nevyprdnou nebo něco takového a že opravdu hráči mají očekávat to nejlepší zase, co uh, lidi z EA přinesou. Uh, v závěru toho článku se pozastavuje nad tím, proč, když tady jsou takovýhle tituly zajímavý, nepochybně vycházející ze slavných značek, uh, proč prostě EA neměli tu svoji akci, EA Play Live nebo EA Play uh, v jakýkoliv podobě, proč to vynechali, když hnedka v července na to chtějí navázat. Odpovědí můžou být mnoho, můžeme si odpovídat sami, chtěli mít prostor sami pro sebe, neměli to připravený cokoliv, ale je to trochu zvláštní a malinko to asi i uh, ruší. Takový ten pocit toho, že uh, týden, před minulý týden nebo předminulý týden byla E3, že se všechno dělo. Tak uh, uvidíme, co bude dál. Další novinci se podíváme na povedenou 4X sci-fi vesmírnou grand strategii Stellaris, což je povedená hra, která se během uplynulých let dočkala celý řady zajímavých modifikací a totálních konverzí, inspirovaných namátkou Star Trekem, Star Wars nebo třeba Hvězdnou bránou. V mnoha těch případech se jednalo dokonce o různé modifikace, ne nutně jenom jednu inspirovanou daným fenoménem. No a teďka můžete vyzkoušet Stellaris v podání Mass Effectu, anebo možná spíš Mass Effect v podání Stellaris, prostě zahrát si strategii zasazenou do vesmíru Mass Effectu. Ten mod se jmenuje Mass Effect Beyond the Relays, vyšel poprvé už loni a relativně nedávno se dočkal dalšího updateu, díky kterému padl i nám do oka. Smyslem autorů je samozřejmě vytvořit plnohodnotou 4X strategii zasazenou do populárního světa od BioWare. Autoři lákají na přesnou a plně funkční síť Mass Relay i tři různé módy hry. Na výběr je jednak tradiční sandbox, pak je to tzv. kanonický režim, který začíná po válce prvního kontaktu, takový First Contact War, a konečně třetí hybridní mod, který, jak už název napovídá, spojuje prvky z těch dvou dříve jmenovaných. Výváři slibují nejen hlavní a ty nejznámější rasy, ale taky ty menší. Už v tuhle chvíli jejich konverze má nabízet 24, 24 různých civilizací a přirozeně v galaxii najdete taky nejrůznější ikonické místa, na který jsme mohli narazit v té původní RPG sérii nebo akčních RPG. Zdejší mapa, ostatně podle autorů, už v tuhle chvíli obsahuje skoro 400 hvězdných systémů a vycházeli vlastně v tomto smyslu vývojáři nejen z těch, kteří se objevili ve hrách nebo byli zmíněni ve hrách, ale taky v knihách, komiksech a nebo třeba animovaném filmu Mass Effect Paragon Lost. Ten vesmír se má nadále navíc rozrůstat a kromě už existujících ras se výváři pišní taky tím, že předali několik vlastních ve snaze trošku osvěžit ten zážitek, ale taky ho lépe vyvážit asi potřebovali do toho vklínit nějaký rasy, které by jim svojí charakteristikou zapadaly mezi ty existující. Každá civilizace při tom, jak asi očekáváte, přichází s vlastní unikátníma aspektama, to znamená, že má vlastní způsob vlády například a ta volba rasy pak přirozeně ovlivňuje taky způsob, jakým budete hrát, nebo lépe řečeno, jakým byste měli hrát a samotní autoři poukazují na to, že je možná dobrý nejdřív zamyslet se nad tím, jakým způsobem vlastně takovýhle hry hrajeme, případně chceme hrát a podle toho vybrat civilizaci, která bude tomu stylu Odpovídat nejde ve hře, ale jenom o výzkum, dobývání, obranu. Záleží třeba podle vývojářů na vás, zda se připojíte v citadele k ostatním druhům ve snaze nastolit nějaký širší galaktický řád. A do hry samozřejmě vstupují i nejrůznější náhodné události, tak jak to známe i z toho originálu za všechny můžeme jmenovat třeba nějaký pát meteoritu, který ohrožuje jeden z vašich světů. Vývojáři přepracovali taky ekonomiku hry, tak aby byla lépe v souladu s Mass Effectem, upravili válčení, přišli s novými hrozbama, když už o nich byla řeč, a v budoucnu by rádi nabídli například dubbing poradců pro každou z těch hratelných frakcí. Modifikaci najdete na ModDB, což je samochopitelně obvyklej, oblíbený cíl podobných projektů, a taky ve workshopu na Steamu, kde ji můžete rovnou nainstalovat do hry. V tuhle chvíli se nachází ve fázi Beta verzi pořád se rozvíjí, hmm. ale už si myslím, že momentálně stojí rozhodně za pozornost. Teď se přesuneme do Japonska za studiem From Software, který teďka samozřejmě slaví obrovský úspěch díky hře Elden Ring, ale nebude to pouze Elden Ring, kterýmu se tohle studio má v blízké budoucnosti věnovat, nebo ke který se má vyjadřovat, protože podle rozhovoru s Hidetakou Miyazakim, tedy producentem, ale taky ředitelem tohohle toho studia, tak se máme těšit na další titul, který údajně už je ve finální fázi svého vývoje. Hidetaka Miyazaki dal rozhovor japonskému magazínu For Gamer, takže vlastně všechny ty informace, které z něho pocházejí, tak se museli postupně přeložit, ale jsou velice zajímavý. Ještě než se do toho ponoříme, do toho, že tedy už se na nás tlačí další projekt od studia, tak je nutný přetočit čas přibližně čtyři roky dozadu, do roku 2018, kdy právě Hideta Kamiazaki mluvil o tom, že v té době mají ve vývoji tři a půl projektu, to bylo takový trochu zvláštní, na kterých to studio má pracovat už minimálně od roku 2016. Takže dnešní optikou jsou to projekty, které se vyvíjely minimálně šest let. No a dva a půl z nich známe, protože jak se postupně, tak jak vycházeli, projevilo, tak ten půl projekt, to byl možná trochu nelichotivě, takhle označený VR projekt nebo VR adventura Derasin, která vyšla. Pak vyšlo Sekiro jako mm -hmm. plnohodnotný titul a pak právě Elden Ring. Ten další projekt, tedy ten, o kterém teď mi mluví, že je před dokončením, je tedy s největší pravděpodobností ten třetí z tohohle, z, toho, z toho, z toho výčtu. Zní to vlastně celkem slibně, ale někdo by se jako mohl zeptat, jak je to možný, teď dokončil Elden Ring nebo nedávno teprve vydali ho, ještě furt je to jakož havá věc a teď už byl nějaký nový titul, co to bude. Tak Miyazaki vlastně v tom rozhovoru přináší určitou odpověď a vlastně mluví o tom, že studio prochází v tuhle chvíli nebo už nějakou dobu určitou restrukturalizací, takovou jako reformou, řekněme, přijímají se noví lidi, vznikají tam menší nějaký týmy, lidi, kteří třeba možná nejsou tak mega zkušený, ale pod zkušenou rukou jsou schopní samozřejmě dělat skvělé věci a taky vlastně mluví o tom, že prostor dostávají nějaký nový creative directory potenciální, kteří by mohli víc i víc projektů na jednou. ale to úplně tak nesedí na tu možnost, co by mohlo být tou hrou, na kterou teďka se můžou lidi uh, fandící studiu From Software těšit, protože uh, ty náznaky přicházely uh, už dejme tomu od začátku letošního roku a byly spojovaný s nějakou tím co by člověkem, který má víc ten vývoj, nebo nějakým výrazným způsobem do toho vývoje prostupovat. Co to teda je? Určitě si vzpomenete, uh, vy, kdo jste fanoušci From Software, případně nějakých mecha akcí, o tom, že jsme začátkem roku mluvili o uh, jednom z uživatelů reset Airy, uh, který se říká Let Liquora. Red Liquorice a ten na ResetEru napsal, že právě vyplnil dotazník, kde se ho vývojáři z From Software ptali na sérii Armored Core, tedy sérii, kterou oni sami začali v roce 1997. Je to série, která vám dává možnost bojovat v kůži obrovských mechů a vlastně ty věci nebo ty otázky, které Red Lick odpovídal, byly doplněny i prej obrázkama, nějakýma videama, informacemi o tom, co by si přáli od Miyazakiho ve smyslu vytvoření toho světa a toho šestého pokračování nebo šestého dílu téhle té série. Takže vlastně jako všechno poukazovalo na to, že někde v pozadí, minimálně od toho roku 2016, jak se o tom mluvilo, v tom roce 2018, takže prostě vzniká Armored Core a teďka fanoušci mi přesvědčení, že to jako je asi, asi ono. Co se týče nějakých dalších detailů, tak ty se v tom rozhovoru samozřejmě neobjevujou nebo nepoukazují na nic konkrétního, ale vlastně jako dává to všem tak nějak smysl, že by to právě mohla být ta hra, protože ona by potenciálně tím rozsahem nemusela být tak obří jako Elden Ring, který je samo o sobě považovaný za určitou výjimku nebo nějaký nový styl her, který From Software přinesli, protože to je fakt jako mamutí titul a na druhou stranu to, ne, to nemůže být ani nějaký, nějaký půl projekt, aby se to nevešlo do té definice hmm. tři a půl projektů. Jo, rozumím, to vlastně bude něco jako, jako Derasín, což byla, řekněme, jednohubka VR-ková, ne nějaká jako propracovaná mega záležitost. Takže uh, vypadá to, že to může být ten Armored Core. Jestli to bude Armored Core, to samozřejmě nevíme a musíme počkat, až to From Software oznámí. další novince se podíváme na službu PlayStation Plus, zejména na její hry, ale nebude to takový to klasický povídání, který přichází vždycky se začátkem nového měsíce, co můžeme očekávat za hry pro předplatitele, i když ano, i na tohle to dojde a právě tímhle tím Tématem začneme, aby to bylo takový tradiční, protože se opět ozval ten samý super důvěryhodný insider Bill Bill Kun. V předstihu znovu odhaluje nabídku pro předplatitele PlayStation Plus pro příští měsíc a nyní už se musíme bavit specificky o tom základním stupni, který je známý jako Essential. A v červenci do něj dorazí hry Crash Bandicoot 4, It's About Time, ve verzích pro PS5 a PS4. První epizoda ze série Dark Pictures Anthology od Supermassive Games, ta je nazvaná Men of Medan, bude to PS4 verze. A posledním příspěvkem pak do této nabídky bude pořád poměrně čerstvá akce Arkaigedon pro PS5 a PS4, kterou vytvořilo studio Ilfonic, který má na kontě multiplayerové hry jako Pátek 13. nebo Predátora, nechválně studio Ano, momentálně pracují na Ghostbusters, Spirits Unleash. Tyhle ty hry do PlayStation Plus Essential budou, přijdou tak, jako jsme byli na to doposud zvyklí, každý měsíc. Něco na tom se nic nemění, ani na tom principu. Do 4. července si pak pořád můžete aktivovat ty červnový tituly, což byly hry God of War z roku 2018, Naruto, tu Boruto, Shinobi Striker <laughs> a Nickelodeon All Stars Brawl. Už nějakou dobu taky víme, že v červenci do PS Plus zamíří ještě jedna zajímavá hra, ale už jenom do těch týrů Extra a Premium. 19. července hned v den vydání to bude to kočičí dobrodružství Stray. I s ním můžete počítat, ale pouze pokud si platíte jeden z těch vyšších stupňů. No ale to není to jediné, o čem se v posledních dnech spekuluje v souvislosti s PlayStation Plus, protože uživatel Redditu s přezdívkou uh -huh, Slimane 406 sdílel obrázek z francouzské stránky programu PS Plus Premium která naznačuje, že tu nabídku by potenciálně mohla rozšířit další zajímavá pecka, a sice Ratchet a Clank Rift Apart. Pak nás dokonce jeden z našich čtenářů a diváků upozornil na to, že ten stejný obrázek z této hry se objevuje i v jiných jazykových mutacích, jako na mátku právě i v té naší. A ano, nikde tam není napsáno: Koukáte na obrázek ze hry, která brzy dorazí do PS. Mohl by to být jenom Jasně. ilustrační obrázek. Na druhou stranu, v tom světě videoher má všechno nějakou souvislost, nějaký význam, takže si nemyslím, mm. že by Sony. Hmm, takhle nešikovným způsobem na ten program lákala potenciální zájemce uh, ukázkou ze hry, která není jeho součástí, ale myslím si, že by mohla takhle týzovat titul, který se stane jeho součástí. No ale už teď se mluví pár dní po spuštění tady u nás v Evropě taky o prvních hrách, který to předplatný opustí. Mezi prvníma to budou Shadow Warrior 3 pro P4 a Siberie, první díl z PS3. Shadow Warrior 3 má zmizet z předplatního už 5. července, hmm. skutečně krátce po té, co jsme to tady my začali používat a Siberie první pak 19. července. Následovat bude NBA 2K22, to má smysl 31. srpna, ve stejný den jako VRC 10. A pak jsou tady ještě dva poměrně důležitý tituly, a sice Red Dead Redemption 2. Dvojka, ta nabídku opustí 20. září a první díl Red Dead Redemption 17. října společně s Red Dead Redemption Undead Nightmare, takovým tím spin-offem hororovým. No a pokud nechcete žádnou takovou hru propásnout v rámci té nabídky, tak vám vřel doporučujeme sledovat příslušnou sekci, kolonku, protože podobně jako v Game Pass od Microsoftu i ve službě PlayStation Plus najdete nabídku, která vás upozorňuje na tituly, který se brzy nebo v dohledné době s tou knihovnou rozloučí a tudíž, pokud nechcete, aby vám unikly, tak byste se do nich měli co nejdřív pustit. Moje další zpráva se taky týká PS Plus a jedný z těch konkrétních částí. Týká se zejména těch z vás, kdo jste si třeba potenciálně koupili předplatný PS Plus, ten vyšší nějaký tier, s vidinou toho, že si zahrajete hry z PlayStationu prostřednictvím streamovaného hraní na PC skrz tu aplikaci, která je oficiálně na PC, ale nikoliv na Miku či Linuxu k dispozici. No a tohle dělá problémy spoustě lidem v Evropě. My jsme na to narazili i díky upozornění jednoho z našich v podstatě ten první den, kdy se to spouštělo, a to, že ta aplikace jednoduše nefunguje. Jednoduše se tam nepřipojíte, protože vám to akorát vyhodí chybovou hlášku, že se nacházíte v regionu, kde ty služby, které ta aplikace má zprostředkovat, tedy zejména to streamování těch titulů z toho katalogu, prostě jednoduše nejsou dostupné tady u nás. Netýká se to jenom nás, dostanu se pak později k tomu, ale uh, ten problém je ještě větší a hlubší, protože i v regionech, kde se tam přihlásí a můžou tedy procházet ten katalog a zkoušet ty hry, tak narážejí na problémy s těma konkrétníma titulama. A skutečně některý z těch her, které jsou v dispozici a jsou normálně hratelné přes konzoly, tak nejsou hratelné přes tuhle tu aplikaci. Problém vypadá jako nějaká chyba. Nesna nějaká záměrná, nebo prostě něco, co by někdo udělal záměrně, ale prostě chyba, kterou doufejme všichni Sony napraví. Protože téměř všechny tituly z PS1, drtivá většina her z PS2 a několik PS4 titulů, který byste si potenciálně tímhle způsobem mohli zahrát, jsou označený jako PS3 tituly a nejdou spustit. Prostě jednoduše vůbec na ně nekliknete. Uh, upozornil na to uh, uživatel Redditu, který si říká I am fat cupcake, okay? a dokonce i sestavil nějaký seznam titulů, který prostě nejdou hrát. Uh, týká se to ale prostě i jako docela velkých her, nebo jako zvučných titulů, jako je třeba Spider-Man Miles Morales, nebo Dead Stranding, nebo Jack and Dexter, Tekken 2. To jsou prostě hry, které nejdou uh, hrát. Některý dokonce v té nabídce, uh, kdy se koukáte na, ty, na, ten, na ten katalog přes tu PC aplikaci, pokud spustíte. Mm -hmm tak dokonce některé tituly vůbec nejsou. První věc, která je jako dost problematická, ta PC aplikace nemá žádný vyhledávání. Tam je to jenom rozdělený podle nějakých pruhů, jako na Netflixu, řekněme, nebo něco takového, a ty vlastně jako vidíš jenom prostě tu nabídku, kterou ti sama Sony chce ukázat. Takže tituly jako Resident Evil Director's Cut nejdou najít, Devil May Cry 4 nejde najít, Infamous 2 nejde najít, Red Dead 2 na PC, streamovaná, nejde najít. To je hodně nešikovný. Což je hodně nešikovný a opravdu jako všichni tak nějak věří a doufají, že na to Sony zareaguje a prostě dejme tomu potom spuštění nebo až se nějak z toho jako oklepou, že tu aplikaci jednoduše zaktualizují, že prostě jako bude funkční. Ale já už jsem naznačil, že to se to týká ta nedostupnost jenom nás tady Česká nebo třeba Slovenska, ale týká se řady dalších zemí. Postupně na to začali upozorňovat rozhorčení hráči z těch jednotlivých evropských zemí. Psali různě na Twitteru, na různé jako stránky, nebo spíš tam označovali ty účty podpory PlayStationu a tak dál. A PlayStation chvilku dělal jako, že neví, nebo spíš odkazoval třeba na blog o tom, aby si lidi přečetli, nebo aby se podívali, jestli splňují nejnižší nějaký hardwareový kritéria pro spuštění té PC aplikace. Hmm. Takový ty rady, které jsou úplně k ničemu, protože neodpovídají na to, co ty se ptá. Až nakonec přišlo oficiální stanovisko jednoho z těch support účtů PlayStationu, který potvrdilo, ano, jsme si tím jako jistý, víme to, a nefunguje PC aplikace v Bulharsku, v Chorvatsku, v Česku, v Řecku, v Maďarsku, na Maltě, taky v Polsku, na Kypru, v Rumunsku, na Slovensku a na Slovinsku. A to jsou země, kde prostě to není. Hmm. A uh, ano, bude to vyžadovat nějaký budoucí update, říká Sony, který dorazí v budoucnu nebo později. Tak uh, ten stav není teda úplně jako uh, dobrý, rozhodně, hráči netěší. A já teda doufám, že to nebude trvat příliš dlouho a bude to funkční. Z Evropy se vydáme do Japonska a budeme si povídat o společnosti Sega, která už začátkem června informovala své fanoušky, že chystá na trh další mini retro konzoli, tentokrát Mega Drive Mini 2 a dověděli jsme se nějaký základní informace a sice, že jaký prostě parametry bude mít tenhle zařízení, výrobce nás lákal taky na hry kromě Mega Drive ze Sega CD a Mega CD, který tenhle ten mini nostalgický systém bude podporovat a prozradil, že celkem nabídne 50 titulů, jenže tu kompletní nabídku her v tu chvíli Sega nepředstavila, původně jsme znali jenom 11 titulů, no a teďka je Sega doplnila o dalších 11 kousků, na který se milovníci klasik můžou těšit z těch nově oznámených Určitě stojí za zmínku legendy jako Outrun nebo Afterburner 2. Kompletní výčet najdete v tabulce, která se snad vznáší někde nad náma, případně ji najdete u nás na webu. Mezi hrama se navíc může skrývat, upozorňuje se ga, ještě několik překvapení. Už minule jsme říkali, že Fantasy Zone je například nový port založený na pokračování Super Fantasy Zone, protože originál na Mega Drive nevyšel vlastně, takže se svým způsobem jedná o úplně hmm. novou verzi. A nějaký takovýhle bombán, bombonek by výrobce měl i bombánek. Bombána. To budeme používat. <laughs> bonbánek by měl ještě výrobce představit a odhalit fanouškům. Sega ale v rámci toho posledního streamu nemluvila jenom o konkrétních titulech, oznámila taky další příslušenství pro tuto tu mini retro konzoli. Jedná se o takzvaný Cyberstick, který je založený na stejnojmeném ovladači od společnosti Sharp. Kompatibilní hry pak budou díky němu podporovat analogový ovládání, páka, plyn. To je něco, co se může hodit právě třeba pro tu leteckou akci Afterburner. Mimochodem, ty ovladače by měly jít vyměnit, podle toho, jestli jsi hmm. pravák nebo levák, případně pokud dáváš přednost něčemu nestandardnímu a dá si klidně tu páku jako takovou na levou stranu, no nebo si můžeš prostě skřížit ruce té levnější. Když je řeč o tom, že je něco levnější, tak to se skvěle dá navázat, protože tenhle ten ovladač, který vypadá pěkně a vstoupí na trh úplně ve stejný den jako Mega Drive Mini 2, má jenom jedinou takovou pihu na kráse, tři, a sice, tři takovou. že se bude prodávat v přepočtu asi za 3,5 tisíce korun, což je v podstatě dvakrát tolik, co stojí samotná konzole, která aby v Japonsku měla být uvedená do prodeje přibližně za 1800 korun v přepočtu. No a aby toho nebylo málo, tak je na tom zajímavý samozřejmě i to, že jde už o druhý představený příslušenství pro tenhle mini e, retro systém, což není zdaleka běžný. Už dřív, jak jsme tady vyprávěli v novinkách, tak Sega oznámila takový falešné rozšíření samotného toho systému o modul Mega CD a příslušný makety těch her, který můžete umístit do mechaniky a do slotu pro cartridge, nicméně jedná se jenom o estetický doplněk, nikoli funkční rozšíření. Závěrem jenom připomenu, že tento ten retro systém má vstoupit do prodeje 27. října, zatím pořád platí, že jenom v zemi vycházejícího slunce, nicméně vydání na západě, který Sega zatím oficiálně nepotvrdila, se všeobecně považuje za samozřejmý, že na ní určitě dojde. První Mega Drive Mini konec konců vyšel taky na západě a to už v roce 2019, obsahoval tehdy 42 titulů, takže tady ta nabídka bude ještě velkorysejší a zajímavý taky bude zjistit, jestli se případně v těch dalších regionech bude nějak lišit, protože právě první Mega Drive Mini přišel s odlišnýma hrama v každém z těch podporovaných regionů. Pojďme k PUBG nebo Player Unknowns Battlegrounds, chcete-li, protože PUBG se rozroste o novou mapu. Ty náznaky od vývářů z PUBG Corporation, lomeno z Craftonu, přicházely už nějakou dobu. Před přibližně týdnem jsme se dočkali nějakého teaseru a během víkendu nebo na konci minulého týdne výváři uspořádali takový velký komunitní stream, který trval opravdu dlouho a v něm tu mapu představili. No a teď máme to nejzákladnější pro vás tady skondenzováno pěkně do této formy novinky. Ta mapa se jmenuje Destin. Je to mapa, která dorazí 13. července takže už za uh, nějaký dva týdny. Je to mapa rozlohou standardní ve smyslu toho, jak vnímáme mapy v PUBG. Je to mapa 8x8 km, až nějakých 64 km čtverečních, uh, protože i pro jakoukoliv jinou Battle Royale hru by představení nové mapy bylo velkou událostí, tak i v této souvislosti spustili výváři de facto vlastní web nebo jakou webovou prezentaci této té mapy a doplnili to dalšíma nějakýma ukázkama a trailerama, který určitě budou doplňovat tady moje povídání. Ta mapa je zničená přírodními katastrofami to je takový nějaký základní motiv, proběh tam nějaký hurikán, přišly nějaký záplavy, lidi už tam nemohli bydlet, tak se odstěhovali pryč a to je ideální místo, nadspat tam tenhle ten krvavý sport Battle Royale a tam ty hráče řádit, takže tolik nějakému pozadí a lóru. Ta mapa není ostrov, to je taky důležitý říct, je to nějaký poloostrov, samozřejmě z nějaké části to voda obepíná a je zpracovaná takovým jako standardním způsobem, protože prostě se na ní nachází několik zajímavých míst, včetně velký města, o tom se budu bavit teď, to město se jmenuje Ripton a je to od pohledu hodně velký město, na poměry Battlegrounds je to město, který má několik výškových budov, takže ta vertikalita je tady něco, co výváři posouvají dopředu a například třeba to spojili s tím, že u některých z těch budov budou takový ty výtahový lana, takový ty, jak si to ně připneš, oni to vyhodí na tu střechu během několika sekund a přidali vlastně možnost do Battlegrounds mít ještě jako další padák, takže podobně třeba jako v nebo v nějakých jiných Battle Royale hrách, tak vy, když se skočíte zase z nějakého toho baráku, na který jste se rychle dostali, tak se rychle zase můžete dostat právě díky tomu baráku dolů. Dalším takým poznávacím znamením téhle mapy budou znášedla pro potopené části nebo zatopené části téhle mapy, takže takový ty klasický, prostě takový ty lodičky s tou vrtulí vzadu. Budete moci se prostě tam prohánět rychle, abyste se přesouvali z místa na místo. A až se skočíte a půjdete do boje, tak novinkou na téhle mapě, nebo respektive přijde s mapou. Nová automatická brokovnice O12, nejsem odborník, ale údajně je to nejrychlejší brokovnice na světě, takže je vidět i v takovém klipu, vypadá dost jako hrůzostrašně, řekněme. Co se týče dalších nějakých bodů na mapě, já jsem zmínil to město, Ripton, ale jsou tam nějaké bažiny, pak je tam taková koncertní pláň s takovým zábavním parkem, vodní elektrárna, taky takový typický prvek pro tyhle ty mapy různý, pak je tam montovna větrných elektráren, která vlastně připomíná trochu blackout, jestli si vzpomenete, tak tam byla mm -hmm. taky, tam se vlastně na zemi válej na takových těch, jako v takových těch štosech, takový ty listy vrtulejí, že jo, který dělají tu, který díky tomu větru se točí a dělají tu elektřinu, tak to tam je takhle rozmyslí taky, takže mezi tím se bude taky bojovat. Pak je tam prostě paintballová arena taky, takže zase místo, kde se můžete krýt a užít takovou nějakou zábavu a pak další město, třeba Los Arcos, případně nějaká pevnost, ten Fort, a pak taky malý ostrov s těma elektrárnama, větrnýma právě s těma vrtulema, tak ten stojí takhle jako bokem a vede na něj silnice, dá se tam určitě bojovat, připokládám, že to bude nějaký zajímavý loot. Takže 13.7. nová mapa, Deston. Další novinka patří Cyberpunku 2077. Zbystřit by měli všichni, kteří Cyberpunk pořád hrajou, ale jejíž karta nepodporuje technologii DLSS 2.0 pro vás by mohla být tato informace užitečná, protože moder s přezdívkou Potato of Doom 1337 nahradil podporu DLS 2.0, DLSS 2.0 od NVIDIA konkurenčním řešením FSR 2.0 od AMD. Titul od CD projektu totiž oficiálně podporuje jenom FSR 1.0, hmm. tu původní verzi. Druhou generaci zatím výváři nezohlednili a právě to vytvořilo prostor pro tají šikulu z řad komunity. Díky modu má hra vypadat výrazně líp než v SF SFR FSR. Ano, s tím letím 1-0. A přitom dosahovat samozřejmě obdivuhodných výkonů i na stárnoucím hardwareu. To srovnání skvěle demonstruje scéna, kterou připravil samotný autor té modifikace, dva porovnávací screenshoty, ale už se na výkony té modifikace zaměřili i nejrůznější videa, takže je možný podívat se na to i v pohybu, jak to funguje. Autor modu navíc říká, že podobným způsobem by on sám dokázal dostat podporu FSR 2.0 do každé hry, která v tuhle chvíli používá DLSS 2.0. Mhm. Že prostě vlastně přišel na nějaké jako skoro univerzální způsob, skoro univerzální řešení, který by šlo znovu a znovu replikovat. Ten projekt je pořád ve vývoji, zdaleka není hotový. Uživatelé můžou podle autora narážet na nejrůznější problémy, chyby, třeba při nastavování grafiky. Pokud se něco takového stane, máte jednoduše restartovat hru a vše by zase mělo být v pořádku. Taky upozorňuje na to, že když sledujeme nějaký počítačové obrazovky, takže tam může docházet k nějakému mazání obrazu. To jsou ale věci, které se pokusí ještě řešit. Modifikaci můžete stáhnout na webu Nexus Moc, fungovat má s grafikama to AMD, NV je i Intelu, Entilu, já dneska jedu. Je špatný den dneska Fakt nějaký. Fakt špatný. A na navíc... si bambon, nebo jak se říká. Jak se to, jak to bylo? Ne, bom, Bomba, ba, bom, bombánek. Bombánek. No, prosím. Já se omlouvám, já jsem asi, zůstal, já, já, jsem sekal o víkendu. Já, jsem to jen prostě zrochu se jako to. Já jsem si říkal, co to se mnou udělá, když budu několik hodin na tom přímém slunci, hned po obědě tak. sekat. Tak to vidíte, prosím vás, nesekejte. <laughs> tak dopadlo to takhle. Ta modifikace má ale korektně běže taky na Steam Decku, což bys mohl ocenit třeba ty. A otázkou samozřejmě je, kdy na to CD Projekt zareaguje a vydá a zda vydá nějakou hmm. oficiální podporu této té tý technologie, to znamená FSR 2.0. Teď jsem to zvládnu úplně perfektně. Gratuluji ti. O Cyberpunku se budeme ještě bavit nadále, protože přichází taková znepokojivá, leč neoficiální v tuhle chvíli zpráva, která by mohla alespoň částečně poodhalit to, proč Cyberpunk na konci roku 2020 2020, vyšel v tom stavu, ve kterým vyšel. Proč to byl takový výbuch? Proč si hráči klepali na čelo a ptali se, toto nikdo netestoval? To se nikdo jako nezabýval tím, že tam je tahle ta myriáda bugů, bugů, chyb a dalších věcí, které nefungují. Tak teďka přichází zpráva, jak už jsem řekl, která možná to vysvětlí, alespoň částečně. Přichází s ní insider, který vystupuje na YouTube s přezdívkou Upper Echelon Gamers. Má svůj účet, kanál, kde o hrách točí různé zajímavé věci a tvrdí, že dostal zákulisní informace od nějakého nejmenovaného člověka, který mu předložil 72-stránkový dokument, který on tam v tom videu projíždí, ale je vlastně rozmazaný, takže jako tam projíždí něco, co vypadá jako nějaký dokument, jako nějaký tabulky a tak dále, ale nejde to přečíst, ale popisuje vlastně, co tam je, naznačuje a říká, co se v tom píše. No a celý ten dokument se má týkat společnosti nebo firmy Quantic Labs, což je polská firma, která zajišťuje vlastně kontraktorsky nebo na nějakou jako dohodu tým testrů. A oni měli spolupracovat s CD Projektem už v minulosti, nějakou dobu, na nějakých projektech, jako je Zaklínač samozřejmě a a vlastně byli najatí na tu práci znovu testovat Cyberpunk 2077. Ovšem v tom dokumentu se odhaluje, že ta společnost nebo firma Quantic Labs tak trochu podváděla a nedělala věci tak, jak reportovala, že je dělá, tedy reportovala CD projektu a že tady mohl vzniknout ten problém, proč nedošlo k odchytání těch největších problémů a chyb. Nechci se úplně do tohoto tématu teď na tomhle místě nořit příliš hluboko, protože si to chci načíst, si to video celý pořádně prohlínou, má asi 14 minut, ale to nejzákladnější tak uh, Quantic Lab, podle těch informací, které teda předložil Upper Echelon Gamers, tak uh, měli uh, vlastně říct CD projektu, že jich je mnohem víc, než jich ve zkušenosti bylo. To byl takový první jako předpoklad, že něco nebudete stíhat. Zvládnete to, no jasně. je nás hodně, je to úplně v pohodě. Další věc, kterou jim měli říct, tedy CD projektu, že na tom testování Cyberpunku, jakožto na velice důležité hře, budou pracovat velice zkušení testři, kteří už si prostě prošli mnoha projektama. Skutečnost je ale taková, nebo měla být taková, že to byly spíš nějaký juniorní pracovníci, nově přijatí, nepříliš zkušení, lidi, kteří prostě neví možná pořádně, jak se tahle práce dělá, protože to třeba byl i jejich první projekt, což je taky takový trochu ošemetný, když to takhle jako vlastně slepě někomu svěříš a pak věříš těm reportům, který dostáváš. Co je ale snad nejhorší nebo takový nejzávažnější, tak je to, že v rámci nějaké té smlouvy, kterou tahle společnost Quantic Labs měla s CD projektem, byla nějaká denní kvóta na to, kolik musí nahlásit bagů No a právě z toho důvodu a z určitého strachu, že to nestihnou nebo že to nebudou plnit, tyhle kvóty, tyhle kritéria, a potenciálně by mohli přijít o ten kontrakt, který mají a který byl určitě velice zajímavý i finančně, tak vlastně to vedení nařídilo hlásit jako jakoukoliv chybu, kterou tam objeví ty lidi. Mhm. Takže zasypali vývojáře stovkama, možná tisícovkama nějakých menších blbostí, drobností, chybiček a třeba se nedostalo na ty jako popisy skutečných velkých problémů, které pak zapřičíňovaly nemožnost dohrát tu hru, nějaký, nějaký questy, nefungování aut, jo, lidí, cokoliv, na co jste narazili. Takže to má být nějaký základní jako problém, který se děje. Potenciálně o tom ale už CD Projekt nějakou dobu ví, protože když se Martin Ivinský, co by uh, jeden z nejzodpovědnějších lidí za tu hru omlouval ve speciálním videu, kde vlastně jako vysvětloval, že se to jako nepodařilo a že prostě s tím musí CD Projekt něco udělat, že jako to neukončí nějakou podporu naopak, že budou pracovat, aby prostě ta hra dostála nějaký musíme očekávání, tak tam řekl, nebo naznačil, že testři patrně nezachytili všechny ty problémy, na který byste narazili a i to je nějaký, e, e, nějaký problém. Takže je dost možný, že prostě když jako došlo na to lámání chleba, tak možná už to interně tohle zjistili mm. a ten 72-stránkový dokument z toho vychází. Původ toho dokumentu nebo vůbec jako povaha toho, proč vznikl není úplně nějak extra vysvětlená, nebo možná je v těch 14 minutách v nějaký větě, kterou jsem zatím ještě nenačerpal, ale jako celkově se mi to jeví, co by velice zajímavý téma. Já tím nechci říct, že s tím automaticky omluví a nějaká jako vina nebo, nebo prostě nějaká odpovědnost se na z CD projektu snese na nějaký kvantiklaps, o kterých jsme nikdy neslyšeli. Ale je to zajímavý, určitě se tomu chceme věnovat dál, určitě se do toho ponořím, možná se o tom třeba povím pak něco o vidcastu, pokud to bude takhle zajímavý, ale je fakt zvláštní sledovat, že někdy to prostě může selhat na takovýhle spolupráci. Také hmm. Tak jo, pojďme na další novinku, v ní se vyprávíme na pouštní planetu Arrakis, mrkneme na Dunu, ale bude to takový pohled z rychlíku, nemějte přehnaná očekávání. Řeče o té Duně, na který pracuje Fankom a kterou Fankom vyvíjí, nejenom vydává, má to být ten Open World Survival, survival no, inspirovaný hrou Conan Exiles nebo hrou v podobném duchu. Ale já tady nemám bohužel žádný update přímo od vývářů, nic, co by se objevilo třeba na oficiální stránce nebo k nám doputovalo prostě přímo od studia, ale objevil se obrázek, který by potenciálně mohl... Ale na druhé straně nemusel naznačovat, jak ta hra bude vypadat a jak v ní budou vypadat další postavy. Protože na svém profilu na ArtStationu výtvarník André Pires, který pracoval ve Fankumu mezi červencem 2019 a lednem 2021, zveřejnil několik pěkných obrázků zaměřených na Harkonneny. Harkonenský vojáky a konkrétně Harkonenský vlasy, jakkoliv to zní bizarně, Vlač. protože ty vlasy jsou cílem této studie, tak zveřejnil několik obrázků, mm. prostě, který ukazují jeho práci, kterou on ve Fankomu odvedl. Není ale zdaleka jistý, že tohle, co je určitě výsledkem jednoho z mnoha stovek, možná tisíců nějakých artworků, sketchů, který v tom studiu vznikají, se přenese v té stejné podobě přímo do té hry. Tu jistotu nemáme. Konec konců. Já jsem sice na několika webech viděl velice jako sebevědomý titulek ve stylu: Jo, tohle je obrázek, takhle budou vypadat Harko Není v Duně. Někdo by mohl naopak oponovat, že skutečnost, že on to zveřejnil na svém soukromém profilu, navzdory tomu, že ta hra není oficiálně vydaná, vlastně není ani formálně představená, nasvědčuje spíš teoreticky tomu, že je to jedna z těch zamítnutých verzí, protože často to bývá tak, že ty grafici se můžou tím pochlubit, co vytvořili ve svém portfoliu, ale mnohdy až hmm. poté, co ten projekt vyjde nebo co je, co je možný jako prezentovat, o něm ty informace a ne ve chvíli, kdy je teprve ve vývoji a čeká na to plnohodnotné odhalení. Tak se nechme překvapit, ale pohled na Harkonnen je to, musím říct, pěkný. Mm -hmm. Pokud trochu smutníte, že to období té E3 je pryč a že teďka nebudou žádné oznámení a že tady prostě se nic nebude dít, tak nebojte, už jsme dneska mluvili o tom EA, pokud tedy na to dojde a na slova Toma Hendersona, že se objeví skate a FIFA a taky Need for Speed. A taky Skull and Bones, protože to je ta nová věc, o který taky mluvil Tom Henderson minulý týden. Vlastně Řekl, že se to oznámení blíží, opravdu navazuje i na ty různé ratingy, které přicházely. Ta hra dostala rating v Brazílii, dostala rating předtím ještě v Jižní Koreji, teď dokonce obdržela ESRB rating, takže to už všechno naznačuje tomu, že ten projekt Skull and Bones je skutečně blízko nějakému uvedení nebo minimálně spuštění nějakého testu, pro který taky ten rating už musí být. A Tom Henderson říká, že podle jeho informací, tak jak to zveřejnil na webu Tryhard Guides, tak to představení přijde už velice brzy, opravdu velice brzy v tom týdnu od 4. července, jak začíná vlastně příští týden, už to je de facto. A že bychom se měli dočkat vlastně znovu představení té hry, protože my samozřejmě víme, o co se jedná, ale nastaly tam nějaké změny v Singapuru, různé změny ve smyslu jako restartu toho vývoje a tak dále. Ano, můžeme tady přičíst tu uniklou ukázku nebo unikli takový ten vysvětlovací trailer či video, ve kterým ta hra byla popsaná docela dobře, ale to nebylo oficiálně puštěný ven, takže teďka bychom se měli dočkat prostě popisu té hry, toho, jak funguje, záběrů samozřejmě z nějaký té hotovější verze a údajně i data vydání, byť to není samozřejmě něco, co by věděl Tom Henderson přesně, ale typoval by, že se to může stát. Tak buďme ostražití. Měli byste si vzít na hlavu nějaký žertovný klobouček, dopustit třeba frkačku a přichystat si malou vidličku nebo takový ten dezertní nůž, protože se bude servírovat dort, protože Atari slaví 50 let. Tato společnost byla založena právě před 50 lety. Těch 50 let připadá na dnešek od založení této slavné videoherní společnosti. Na tomto místě určitě nemá smysl dělat nějakou vyčerpávající historii této firmy, která opakovaně měnila majitele, prožila si v mnohý vzlety, ale taky řadu pádů. Každopádně to ví výro připomíná nový logo, speciálně vytvořený pro tuto příležitost. S tím logem se objeví i nový merch, nový prostě upomínkový mm. předměty a to logo se nepochybně objeví i v některých nových projektech, které se mají nějak propojit a odkazovat k té minulosti. Nedávno jsme si tady představovali hru Atari Mania. Pokud by vás zajímaly nejrůznější pikošky z historie společnosti Atari, vřele vám doporučuji, abyste se podívali na soukromý Twitter Honzi Motráka, který tam v průběhu dnešního dne sdílel některé fanfekty a zajímavosti. A my se možná k Atari vrátíme zase v nějakém povídání ve Vitkástu nebo v samostatném článku. Teďka pojďme ke Steam Decku. Na konci minulého týdne si magazín GameSpot všimnul takového hardwareového modu pro Steam Deck. Jehož autorem je nadšenec z který se říká Belly Jelly. on upravil ten Steam Deck uvnitř té konzole tak, aby, pardon, spíš počítače, abych byl přesný, uvnitř toho přenosného počítače tak, aby byl schopný fungovat s o trochu většíma SSD toho rozhraní M2. Konkrétně tedy v tom originálním Steam Decku nebo v tom původním Steam Decku jsou disky o velikosti nebo v tom rozhraní 2230 a on to upravil tak, aby to vzalo trochu ty větší. 2242 jsou opravdu jako fyzicky o trochu delší a samozřejmě přicházejí s určitýma lepšíma vlastnostmi nebo v té nabídce těch disků jsou třeba vyšší kapacity, ale třeba, co je důležitější, tak rychlejší čtení zápis, který prostě nenabízí ty nejmenší SSD tohoto z toho rozhraní, které jsou k dispozici pro Steam Deck. On sdílel, tedy byli Jelly na svém Twitteru, celý ten nějaký postup, ne snad návod, ale postup, jak to jako dělal nebo jaký body a kroky musel, musel udělat takže objednal uh, takový jako mm, kousek řekněme tištěnýho spoje nebo nějaký prostě takový jako destičky, která prodlužuje ten soket uh, tak, aby se tam mohli šroubovákem pak upevnit ten o trochu fyzicky delší disk, uh, mluvil o tom, že tenhle ten nástavec nic neutlačuje, žádný dráty neutlačuje, na nic netlačí, nikde se ničeho nedotýká, uh, takže to je jako v pořádku, ten disk tam dal, otestoval to, ukázal, že to funguje nějaký měření, pak teda dodal, že musel udělat pár takových zásahů jako do toho samotného zařízení a řekl, že třeba vlastně teďka pod tím prodlouženým, takovou tou, pod tou prodlouženou kolíbkou na ten disk se nachází jako cívka, která je součástí takového toho nabíjecího obvodu a že z toho musel sloupnout nějakou teplovodivou pastičku nebo nějakou destičku. Mm -hmm. A pak vlastně taky řekl, že když to montoval zpátky, tak ta zase takový ten chladič nebo, nebo taková ta teplovodivá deska na tom SSDčku, že se tomu trochu jako ohnula, ale že to je jako v pohodě. A vlastně říkal, že jako to funguje skvěle a je to prostě dobrý a všichni mu psali, jo, tak to je super, tak tam prostě můžeme dát lepší disky, ale uh, no ale, že jo, tak proč to teda neudělají takhle Valve? Nic, no jasně, proč to takhle neudělali lidi z Valve? No to je otázka uh, já myslím, že lidi z Valve hledali co nejefektivnější způsob, jak tam všechny ty věci uložit, tak aby to všechno fungovalo i z dlouhodobého hlediska, mm -hmm. aby se to uchladilo a všechno fungovalo. A tyhle ty moje slova potvrdil i jeden z designérů zařízení Steam Deck, Lorenz Young, který vlastně zareagoval na celý to vlákno příspěvku od Bellyho Jellyho a vlastně prosil lidi, aby to nedělali. Nesad proto, že by stál proti tomu, co lidi z Valve, včetně třeba i Gabe Newla, říkali před uvedením toho Steam Decku. Říkali, hele, je to prostě počítač, dělejte si s tím v podstatě, co chcete, mm -hmm. samozřejmě s rizikem toho, že v momentě, kdy to otevře, si ztratil záruku, ale vlastně jako podporovali ty modifikace, ať už vevnitř, anebo venku, jak vydali i ten model toho Steam Decku, aby si mohl vytvořit nějaký periferie a tak dále. Takže on to neříká proto, že by jako nebyl v souladu nebo nebyl nastavený na tuhle politiku, ale on říká, Prostě odstranění jakýchkoliv teplovodných ploch jakýchkoliv prostě prvků toho chlazení je z dlouhodobého hlediska rizikový a prostě Steam Deck může se zkrátit, nebo jeho životnost se může zkrátit tímhle tím zásahem řekl, že navíc většina těch větších disků, toho rozhraní 2242, má vyšší spotřebu a více zahřívá. Takže zase prostě je tam ten problém s tím, že ten Steam Deck může být zahřátý na teplotu, na kterou už není designovaný a může se poškozovat. Ne hned, ale dlouhodobě nebo v nějakém dalším horizontu, ano. Pak říkal, že právě ta cívka, kterou ten Belly Jelly, nebo ze který jsem dal tu teplovodivou část, tak je vlastně součástí toho nabíjecího okruhu a ten se velmi zahřívá. Takže vlastně cokoliv v tom bezprostředním, jako v té bezprostřední blízkosti je ohrožený zase mm -hmm. no, ve smyslu té životnosti nebo toho, jak to funguje. A prostě říká, tohle to jako není jako dobře, tohle to prostě nedělejte. Samozřejmě mu tam píšou lidi různý jako komentáře, typu tak to dokáž, jo, jakože, jakože to takhle je, nebo někdo se jako říká, jo, tak je super, že, že jako na to poukazujete a že prostě i když jste takhle otevřený, tak stejně varujete před nějakýma jako zásahy, které to můžou poškodit. Někdo dokonce svádí vinu na GameSpot či nějaký jiný weby, který o tom psali, že to je nezodpovědnost z jejich strany, že prostě si lidi poškodí mm -hmm. ten, ten. To už nechám na vás, přijde mi to jako taková směsice prostě názoru na internetu, ale jedna z těch reakcí přišla i od toho beliho Jellyho, no. od toho původního mm -hmm. autora toho modu. On řekl, hele, asi bych měl odpovědět i na tohle, sdílel tam ten příspěvek hlavní toho Lorence Yanga, říká, já s tím souhlasím, co tenhle ten chlapík říká, modifikujte Steam Deck na vlastní bez, nebezpečí, to je prostě vaše věc. nicméně on říká, že podle svých závěrů to odstranění nějakých těch plošek, prohnutí té plošky na tom, na tom, disku, že to není žádný problém, že ty teploty sledoval podle těch senzorů, které jsou normálně dostupné ve Steam Decku a vyhazují ty data normálně v tom systému, kde to hmm. můžeš odečítat z těch tabulek. Říká, že to prostě je úplně v klidu, že navíc použil i nějaký disk, který má právě jako nízký napětí, takže se ani tolik nezahřívá, jenom má prostě o trochu lepší lepší kapacitu, lepší rychlost čtení a říká, že prostě takhle jako u toho zůstává, nikoho nenabádá, aby to dělali jako, jako on, takže se o to takhle distancuje a nechává to tak, jako vyse ve vzduchu, takže já na vás jenom apeluju, pokud chcete vrtat do vlastního Steam Decku, ztrácíte záruku, děláte to na vlastní riziko a samozřejmě, pokud se vám něco s tím Steam Deckem stane, tak se nemůžete obrátit na nikoho jiného než na sebe a na svůj šroubovák. Kdyby se vám zdálo v poslední době, že Hideo Kojima má těch potenciálních projektů docela dost, mluví se tady o pokračování Death Stranding, mluvilo se tady o opakovaně, o nějaký nový, hororový, možná epizodický hře, pravděpodobně pro nějaký streamovací služby, tak je tu ještě jeden projekt, který mohl vznikat, ale nevzniká a který měl v plánu vytvořit Hideo Kojima, protože na Twitteru během uplynulého víkendu napsal, že odložil kledu projekt, který měl být podobný jako seriál The Boys od Amazonu, a právě to se mu mělo stát osudným, protože byl nejen podobný, ale byl až příliš podobný. A když si to video jakože má uvědomil, tak se rozhodl, že tenhle ten projekt nakonec dělat nebude, dělat ho nechce, asi kvůli tomu srovnání nebo kvůli tomu, že by nepůsobil dostatečně, eh, dostatečně původně. Mm -hmm. Prozradil taky, že hlavní roli by si střihl Matt Mikkelsen, se kterým samozřejmě no, spolupracoval na eh, Dead Stranding, to by bylo zajímavé. Bohužel ale v těch tweetech tak úplně nekonkretizoval, jestli tím novým projektem, myslel videohru? Pravděpodobně ano, ale je v této souvislosti pořád nutný myslet na to, že Kojima Productions, co, co by studio rozrostlo v těch uplynulých je měsících problem. a opakovaně deklarovali zájem vstupovat do dalších multimediálních projektů a do dalších oblastí kultury, v případě, myslím, nějaká ta audiokniha inspirovaná Death trending a tak dál, nemá smysl tady zabřednout do podrobností. Zkrátka dobře, i Hideo Kojima to a tam něco plánuje, co se mu nedaří zhmotnit a tohle je možná jedna z věcí, kterou nikdy v jeho podání neuvidíme. V roce 2002 vyšel v Japonsku další díl série, The Legend of Zelda s podtitulem The Wind Waker, pak o rok později, nebo o necelý rok později, pak v Evropě i v Severní Americe. A tenhle ten díl měl být dalším dílem téhle slavné košaté série, ovšem s jednou poměrně výraznou změnou, na kterou hráči nutno nereagovali příliš vesele, a dobře. Uh, Legend of Zelda do Waker přišel s opravdu výraznou změnou ve smyslu vizuálního stylu. Uh, nepředstavil realistickou podobu tohle světa a všech těch oblíbených mm. postav, ale takovou kreslenou. Uh, vlastně vžilo se pak i označení pro toho linka, takový Toon Link. Mm -hmm. uh, opravdu to bylo takový v podobě takových těch chibi postaviček, jo, velký oči, takový jako veselý, kreslení postavičky. A jak uh, říkám, ne všichni s tím byli úplně, úplně spokojení. No a teďka o té grafice, o tom, jak to vznikalo, vyšel rozhovor, nikoliv. Úplně nový rozhovor, to je nutný zasadit do kontextu. Ten rozhovor by měl být někdy v, měl být vydaný v japonštině někdy uh, po vydání téhle hry, někdy prostě kolem roku 2004-2005. A až teď se k němu vrací uh, kanál Did You Know Gaming, uh, takový edukativní youtubeový kanál, uh, má i web, uh, kde se prostě píše o těch hrách a různých souvislostech. A oni ho našli, nebo prostě ho vzali, přeložili ho a teďka ho dávají tedy uh, lidem takhle k přečtení nebo spíš k poslechu na YouTube. Uh, ten rozhovor byl vedený s game directorem Ajim Game directorem téhle té hry, a on v něm právě vzpomíná na to, jak se jako přetočili z té do té doby spíš realistické grafiky, byť samozřejmě v uh, nějakém respektu s omezení toho hardveru, na který uh, Zelda vycházela, k tomuhle z tomu stylu. On řekl, že když si to jako nakreslili poprvé v tom týmu a že když to jako navrhli, tak pro se každý pro to úplně jako natknul, každý se do toho zamiloval, hrozně moc se jim to líbilo a chtěli to prostě dělat. A a Onuma měl jeden velký jako úkol před sebou, říct to Shigeru Miyamotovi, to znamená producentovi této hry, autorovi spousty zajímavých titulů, které samozřejmě v historii Nintendo vycházely. A On říká Aonuma, že to odkládal, jak nejdíl to šlo, aby mu Miyamoto do toho nemohl chodit vidle a říct, ne, přidělejte to a udělejte jiný, uh, jinýho, linka, jinou Zeldu, udělejte jiný dobrodružství. Takže údajně Prej teda opravdu hodně dlouho čekal a když měl přijít ten moment, že mu ukázal nějaký koncept toho, jak to bude vypadat, tak Prej Shigeru Miyamoto se během toho sledování cítil neskutečně trapně. Přišlo mu to jako trapný sledovat, uh, v angličtině teda jakože že se nad tím jako vykrinčoval doslova a že se mu to vůbec nelíbilo, jako absolutně. Uh, sám Aunuma říká, Kdybych přišel na úplný začátku, tak by mi měl to nepochybně řekl: tohle je Zelda, tohle není žádná Zelda, udělejte Zeldu, jakou jsme chtěli. To znamená, navašte na ty tituly, které vycházely předtím, Ocarina of Time nebo Majora's Mask, tohle to nedělejte. Ale... oni navíc ukazovali tehdy nějaký demo, technologický ano. demo předtím a v něm se naopak uh, jako pokusili o velice realistickou grafiku a to samozřejmě dalo fanouškům, co si vzpomínám, jako důvod věřit, že ta další Zelda ta bude mít prostě Přesně. takový ten super jako, PC Unreal Engine styl. Prostě. To se nestalo. Uh, nicméně jako zůstalo to údajně bez nějakého jako hlubšího rozhodnutí, ale vstupovalo do toho několik vlivů, proč ten nakonec ten grafický styl byl takový, jaký byl. Jeden z těch vlivů nebo jedna z těch věcí měla být ta, že Miyamoto podle Aonumi jako nevěřil, že ten tým má v tom vymezeném čase dostatek prostoru na to udělat jako ne velkou, ale tu graficky vyšperkovanou zeldu. Hmm. Takže jako to byl takový jako argument, který prý to bral a jako akceptoval ho a říkal, tohle asi teda bude ten důvod, nebo tohle to bude to omezení, který mi tady budu muset udělat, ta, ta grafika. Dokonce ale v průběhu toho vývoje, už když jako řekli OK, tak to uděláme takhle, tak prý jako za ním to často chodil a říkal, nechceš to zvážit, ještě furt je dost času, můžeme to předělat. Jo? Jakože fakt jako na to hodně tlačil a on mu prostě říká, že jako přesvědčit Miyamoto o jiným vizuálním stylu zeldy, než jaký se jako tak nějak vysnil nebo jaký má v hlavě, prej bylo jako nesmírně těžký. Když ta hra vyšla, nebo když prostě se jako řeklo, že takhle bude, tak to přišlo s takovým určitým jako kompromisem, že tenhle ten Tun Link, ta kreslená část, že pak v budoucnu zůstane spíš věrná nějakým handheldům a takovým, neříkám druhořadým zařízením, ale prostě ne tomu hlavnímu proudu. Těch konzolí a pak a i pro to. Prostě. Přesně, přesně. A proto pak vlastně další velký díl, hmm. Twilight Princess, už já jsem měl tu normální grafiku, řekněme, nebo ne, tuhle hmm. tu kreslenou. Takže uh, došlo tam k nějakým takovýmhle různým jako dohodům, kompromisům, ale uh, všichni byli nadšení nakonec, že se to že se to uh, podařilo takhle zvládnout a uměmo to prosadit. Co se ale nepodařilo, to je ovládání té hry, spojený vlastně i částečně s hudbou, trochu, uh, protože v téhle hře ve Wind Vakerovi, měl link ten Wind Vaker, což byla ta uh, hůlka, kterou on mohl nějakým způsobem ovládá ten vítr. Jeden z hlavních rysů. Ale původně to vůbec neměla být žádná hůlka. Původně to měl být hudební nástroj, který se jmenuje Teremin, nebo Teremin, chcete-li, protože ho vytvořil někdy v 20. letech minulého století Lev Sergejevič Čermen. A to je hudební nástroj, velice speciální, to jsem si zjistil na Wikipedii, protože dodnes jsem ho neznal. Nástroj, který se ovládá, aniž byste se ho jakkoliv dotýkali. Má nějaký tělo, takovou nějakou jako základnou dřevěnou skříň, z toho koukají dvě antény a ty pohybem obou rukou určuješ vlastně nějaký jako jako, nevím co, nějaký vlnění, který pak se hmm. přetváří na ten zvuk, takže zatímco pravá ruka ovládá výšku tónu, levá zase jeho sílu. A hráči měli mít tenhle ten teremin, nebo teremin v té hře, měli si položit Gamecubeový ovladač na stůl a vlastně dlaněma, prostředkama dlaní ovládat ten analogový uh, styk, hmm. který tam je a takový ten c -stick, takový ten malý, hmm. takový ten batunek No to uh, muselo být super příjemný případu, A tím vlastně Mario. jako pohyby dělat nějaký a tím vytvářet ten zvuk a tím ovládat ten vítr. Když to viděl Shigeru Miyamoto, řekl ne, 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 to je absolutně nepřípustný, to se nedá ovládat, moc složitý, ne. A to bylo zase, když si, jako Miyamoto to ne, postavil hlavu, ale prosadil si to svoje, takže o to opustili, udělali to s tou hůlkou a pak tady Aonuma teda jako férově v tom rozhodu přiznává, že to byl lepší nápad a že od té doby ten design jako dával konečně smysl a všechno fungovalo. No ale s tím stylem vizuálně myslím, že se Miyamoto to plet, protože ta hra je krásná i dneska a je to jeden z mojich nejoblíbenějších dílů. Konec konců dočkal se pak taky toho pokračování Hele, na, na, na handheld. Nepochybně, ale ta vlna těch jako kritik, kritických hlasů byla poměrně jako značná a byly tady i nějaký jako pnutí za to, to nechat ty výváře předělat, nebo hmm. jako, že s tím ty hráči nesouhlasili. Takže jo, než si to sedlo, určitě hmm. to našlo i zastánce Jo, určitě to bylo překvapivé. Ale bylo to prostě překvapivé a bylo to trochu kontroverzní. Moje další novinka je o poznání stručnější, ale docela zajímavá. Pokud pořád toužíte po tom, že byste si zahráli Half-Life Elix, ale nevlastníte žádný VR headset a ani tenhle titul, a jeho pochvalní recenze vás nepřesvědčili o tom, že byste si měli koupit VR headset kvůli týdle či jiným hrám, tak zbystřete, protože je tady nová modifikace, která by měla nabídnout ten dosud nejlepší zážitek z té non-VR verze. Stojí za ní autor, který se říká Sons. Na videu demonstruje poslední verzi, která skutečně vypadá výborně, zejména pokud je o tu zlepšenou interakci s tím světem, používání zbraní, konec konců i modely zbraní, má to jediný háček, tuto modifikaci si zatím nemůžete stáhnout. Můžete podporovat autora na Patreonu, ale není ještě veřejně ta modifikace k dispozici. Ale stojí za pozornost, určitě sledovat vypadá moc pěkně. Poslední novinka tohoto toho souhrnu se týká formulí, konkrétně tedy F1 od Codys, od toho aktuálního ročníku. Už za pár dní odstartuje, budete si moci zahrát a Codys teď právě těch několik dní před vydáním zveřejnili rating všech těch hráčů, pardon, všech těch pilotů, všech těch jednotlivých jezdců, rozdělený na několik kategorií a my se na ně teďka v krátkosti podíváme. Nechci vás tady teďka unavovat nějakýma číslama příliš dlouho, protože ta tabulka je prostě tabulka, ve které jsou vypsaný jednotliví piloti, jsou rozdělení v tom Svým hodnocení do několika základních kategorií, jako je tempo, jako je zkušenost celková, jako je to umění řídit, ten racecraft a jako je everness, tedy nějaké předvídání nebo nějaká reakce na to, když se kolem tebe něco děje. No a takhle na základě teda těch jednotlivých dílčích, dílčích kritérií byl vybraný ten celkový souhrn toho hodnocení. Takže na prvním místě je Max Verstappen společně s Lewisem Hamiltonem, mají oba 94 bodů ze 100 v tom, v tom svým hodnocení. Na druhém Místě pardon, na dobře. Na třetím místě, ale jako jak to mám vlastně říct, když první druhý místo je stejný. Nebo to je dělený místě. asi je to třetí. Takže to vlastně to. na třetím místě. Je Charles Leclerc, ten má 92 overall, pak je George Russell společně s Landem Norrisem. Mladí piloti, ale samozřejmě už to mají taky spoustu za sebou. Uh, ty mají 90 hodnocení. Uh, pak starý Mazák Fernando Alonso, 89, Sergio Perez 88, taky už 15 let je nějak nezohledňuje ty letošní výsledky, ale snad výsledky za loňský rok ne. No, vlastně jo, asi jo, protože třeba Valtteri Botas je až za Perezem, 88, přitom neříkám, že teď jezdí líp, ale jezdí velice dobře hmm. i s tou Alfou, takže je to určitě, vychází to podle mě nějak jako z té loňské sezóny, plus možná pár závodů teďka, těžko říct, vlastně není napsáno, kdy to, kdy to vznikalo. No a tímhle způsobem bychom se prokousali celým tím polem, já jsem řekl, že vás nechci unavovat, takže skončím na posledním místě, na děleným 19. A 20. místě a tam je Nikola Slatify a pak Číňan Zhou, takže 70, ty mají, ty mají nejméně. Proto ale není teda tak dobrý vysvětlení, vzhledem k tomu, že už pár let teda ve Formuli jezdí a, čou, mm. a Čou, nikoli že ten je ve Formuli první sezónu. Ten no, první. navíc pod ním se to křeslo fakt klepe. Pod no, film, takže totálně. Přesně uvidíme, tak. jestli se dožije konce té sezóny ve skutečnosti nebo jenom ve hře. Přesně, no, uvidíme. Každopádně, tohle to samo o sobě by bylo taky jako nudný, že jo, takový jako suchopárný, tady má zde pro vás nějaký tabulky, ale já mám pro vás tip. Bohužel vám tady nemůžeme pustit a ukázat, protože by to bylo problematický stran nějakých práv, ale na kanále F1 na YouTube vyšlo, řekněme, už tradiční video, protože v, samozřejmě Formule 1 od s má licenci a Formule 1 plnohodnotnou a spolupracuje s těma pilotama do značné míry. A to video spočívá v tom, že jednotliví piloti z těch stájí vždycky stojí společně u tabule, kde vždycky je ten druhý z té stáje a hádají dopředu, typujou, jaký rating jim koudí přisknuli tenhle ten rok. Tomu to tomu znamená, stájovýmu kolegovi, ne sami Tak, sobě. tomu stájovýmu kolegovi. Vždycky stojí prostě u cedule, kde je ten jejich stájový kolega a tam píšou ty své typy jejich stávě kolega píše typy pro toho druhého a píšou tam prostě fixkou na přelepený ty jednotlivé části, takže zase to rozdělují podle těch kritérií a pak i ten overall. Je to vtipný video, musíte mít anglicky, protože to není nějak přeložený nebo není to ani obdržený titulkama, ale dochází tam jako ke vtipným momentům, něco jako že First třeba, když vidí svůj overall, tak říká, já jim platím za to, aby mi to tak dali a Danny Ricardo tam pak prostě mrzkne tabulí s Landem Norrisem, protože má 90 a Danny Ricardo má asi 83 nebo kolik přesně, to se můžu tady podívat.

Uh, ano, 83, tak jako dělá jako naštvaný, ještě mu to přepíše těch 90 na 80, že jo, tak si z ním dělá srandu, nebo třeba když já nevím, Pierre Gasly tam povídá si s, s jasně, s Japoncem, s Jukim přesně, tak uh, zase, když jako chce uh, tam napsat do té první kolonky ty zkušenosti, tak mu řekne, že no, je dítě, ne, pořád tak malý zkušenosti, tak si dělá jako dělá jako legrácky spolu, je to místy vtipný, místy trochu trapný, je to vlastně docela dlouhý video a mrkněte na to, pokud vás to zajímá, je to jen takový tip, kterým končíme ty listiny tak snad jste si to užili, minimálně jste si rozšířili o několik nových slov, jako je bombánek nebo entil. <laughs> Přesně, společnost Entil. A nebo ty. My se asi budeme nějak zrelaxovat, nebudeme na středeční novinky už nic sekat a snad to bude lepší. No. Jinak tak nás sám. čeká určitě če zajímavý týden. Já doufám. to vy. Díky se hezky. Ahoj.